Bílá věž nabízí návštěvníkům nový prohlídkový program, který je věnovaný bitvě na chlumu. Právě letos si připomínáme 150. výročí této druhé největší bitvy 19. století. Třetí ročník běžecký závodů s názvem Nitran 2016 Hradec Králové se uskuteční 23. dubna 2016. Startuje se z Velkého náměstí. Běžecký závod na 10 kilometrů a na 5 kilometrů se uskuteční v centru Hradce Králové a v jeho blízkém okolí. Nábřeží Vysoké školy v Hradci Králové naplánováno na 21. dubna. Uskuteční se na Tylově nábřeží a přilehlé náplavce. Prezentovat se tady budou všechny vysoké školy, které v Hradci sídlí a program budou veřejnosti prezentovat sami studenti vysokých škol. Grand Prix Hradec Králové je největším turnajem karate v České republice pro všechny věkové kategorie, ve kterých se každoročně schází více než tisíc závodníků z více než 15 zemí světa. V roce 2016 proběhne už 17. ročník tohoto turnaje. Poprvé bude uspořádán v Královéhradecké Fortuna aréně a proběhne ve dnech 30. dubna až 1. května.